they didn't mention Ron Paul as if he didn't exist. V minulých volbách se dostal na druhé místo, ale média stejně ho ignorovala, takže řekla, tak tohle je první kandidát a tohle je třetí a čtvrtý. But the people see that. Ale lidi nejsou slepí, oni si toho všímají. So this will get more support even from people who don't like Ron Paul. Já bych řekl, že nakonec Ron Paul bude mít podporu i od lidí, kteří ho nesnášejí. For example, there's one left-wing TV guy, Jon Stewart. He's left-wing, but he always makes jokes about that because he doesn't like how they treat him. Byl třeba u jednom televizním novináři, jmenuje Stewart, a který je prostě proti Ronu Paulovi, ale i ten si všímá, jak je to směšné, a vždycky na to upozorňují, na tu diskriminaci. And there we are back to the role of the media. A tím se vracíme zpátky k otázce vlivu médií. You should ask yourself, why the media constantly lies to you? Schválně, ptejte se sami sebe, proč myslíte, že vám média v jednom kuse tak lžou? They lie about climate change, for example. Například lžou o klimatických změnách. And there now we are at the topic of conspiracies. A už jsme u takzvaných konspiračních teorií. You explain me why do they lie. How is this possible? Tak mi to vysvětlete vy, proč teda podle vás lžou, jak je to teda možné? I cannot explain and I cannot prove it to you why they do it. But you have to think for yourself, how can this be possible? Já to vysvětlit nedokážu, ale zamyslete se nad tím sami, jak je to možné. So, and if you accept that they lie about climate change, pokud akceptujete, že lžou o klimatických změnách, it's not so far away to accept that they lie about 9/11. Pak už není tak obtížné připustit, že třeba lžou i o 11. září. So, but this I would leave for the discussion later if you have questions to this. It's important to understand. To necháme až třeba na otázku diskuzi, pokud chtít zabrousit i do tohle tématu. You always have to look at the case. You cannot say they lie. You have to look at the facts. Ale nemůžete jenom říkat, já tomu nevěřím. Musíte se podívat na nějaké fakta, na nějaké argumenty. For example, this is what I do in the book. I have a scientific approach. A to se snaží ve své knize přistupovat k tomu vědecky. So I never talk about theories or look on theories because you never can prove a theory. Takže nevěnuji se tam nějakým spekulacím, protože nevěnuji se tam věcím, které se nedají dokázat. That goes with the philosopher Karl Popper. He explained to us that you only can falsify a theory, you never can verify it. Jak říká Karl Popper, teorii nemůžete nikdy plně potvrdit, můžete pouze vyvrátit. So I look on theories on this perspective. I look how can you falsify it. Takže dívám se na různé teorie z tohoto pohledu, jestli se dají nějak vyvrátit, jestli se dají nějak falsifikovat. There 9/11 is a very good example. I bring it now. Therefore, 9/11 is a very good example. In my book, I talk about 9/11 not because of 9/11, but to show how to disprove theories. Tak a jedním z těch příkladů je třeba otázka 11. září, když třeba se na tom všichni neshodneme, kdo zatím stál, ale ty teorie jsou dobrým příkladem, abychom mohli posoudit dokazatelnost různých teorií. And the official conspiracy theory of 9/11 oficiální konspirační teorie 11. září říká, it's very easy to falsify by the laws of nature. Tedy tu oficiální verzi lze snadno vyvrátit přírodními zákony. The physics of Newton tells us that mass always goes the path of least resistance. Takže newtonská fyzika říká, že hmota vždycky směřuje cestou nejmenšího odporu. That means if I hold this pen here and I leave it will fall down. Takže když tady pustím propisku, tak jde cestou nejmenšího odporu a spadne dolů. But only if there's no structure beneath it. A pouze pokud pod tím není žádná konstrukce, která by jí zabránila. And after the Twin Towers were hit, this is the official story, the kerosene spread and there were fires. Nicméně podle té oficiální verze, když letadlo narazilo do věže, tak
se znítilo palivo. But there were nearly 50 steel columns to carry the whole structure. Nicméně bylo tam asi 50 ocelových nosníků, které ty budovy nesly. And wherever the structure at first failed, on this side the building must fall. A logicky ta budova by se musela jaksi zvrátit na tu stranu, kde ta konstrukce se oslabila nejdříve. Because it came straight down into its own footprints, the Americans say. Navzdory tomu ta konstrukce se zhroutila naprosto přesně dolů sama do sebe. And to come down, straight down, you have to destroy all steel columns in 1 second, in one split of a second. Což by znamenalo, že všechny ty nosníky by se musely zničit souběžně během trochu vteřin. Because when this is the first steel column which fails, then it falls to the side. Že pokud řekněme nosník někde vpravo selže jako první, tak tím směrem se nakloní celá ta věž. And this is basic physics. To je základní fyzika. And you can't change the laws of physics. A fyzikální zákony je tak nemůžete změnit. And that was a good moment. So I don't have to defend it. So, and this is not an invention of mine. I mean, everybody can follow this argument. I always say even a child can understand it because a child plays with how is it called, with wood and builds houses. To je prostě něco, co pochopí i dítě, který si hraje s kostkama, když udělá tu věž z těch kostek a jednu vyndá, tak se to zhroutí, že jo, tím směrem. He explains it very good, even if he doesn't believe it. Okay, you don't translate that. So it's easy to understand, but it's not an invention of me or of a child. These are thousands of scientists, architects, and engineers which tells us this. So to say these are all nuts and conspiracy theorists, this is just ridiculous. Zase jsme u toho, ti zastánci oficiální verze říkají, že všichni ti odborníci, fyzikové, experti, kteří říkají to, co tady říkám, takže jsou to blázni a konspirační teoretici. And then we come back to the propaganda. Why do we believe the official conspiracy theory is true? Because it's the constant repetition, and that we cannot believe that we are lied to so much. Yeah. Zase, no, to je ta takzvaná velká lež, jak se říká, že lidi si nedokážou připustit, že by jim bylo lháno tak často a z tolika různých míst. Tak se říká jenom, když je mi to opakováno tak často, z tolika směrů, tak to musí být pravda. And this is a result, and they know it very well. It's, if you want to read about it, it's the Tavistock Institute, which is the master of doing this kind of propaganda. To je prostě naprosto osvědčená záležitost. Například se seznámte s tím, co dělá Tavistock Institute. They know the psychology of the masses. Oni prostě znají psychologii uvažování mas. And there were very interesting experiments. It's called the conformity experiments of Ash, Solomon Ash. And yeah. Byly teda experimenty, které zkoumaly, jak jsou lidé konformní, jak jsou nakloněni se přizpůsobovat názorům, který vidí kolem sebe. And he tested it. There were, for example, like we 4 people, and they always showed, they had to judge about how long is one line to the other. Takže měli třeba pokus, byl tam 4 lidé a měli posuzovat třeba délku různých úseček, jak jsou, která je delší, která je kratší. And they told 3 people to give the wrong answer. A 3 z nich byli vybráni, aby schválně udali chybnou odpověď. And then the 4th one also gives the wrong answer. A zjistili, že ten 4. většinou se přikloní k ním a taky teda kývne na tu špatnou odpověď. That's the group pressure. So they 3 say this, and I'm not. I don't have enough courage to say the opposite. Tak, a to je prostě ten tlak té skupiny, kdy nemáte odvahu vzepřít se té partě, té skupině.
následuje ty. And this is one of the reasons why the motto of our party is courage, proto také heslem naší strany je odvaha, truth, pravda, freedom. a svoboda. Because if you have the courage to know the truth, you will have freedom. Pokud máte odvahu poznat pravdu, získáte svobodu. Thank you. Děkuji. If you have any question, I answer any question. Otázky. Tak jestli můžu, já se zeptám česky. Ask. Pan Janich říkal, že byl novinář. A jak je známo, novináři jsou přesně ten artikl, který kritizuje on. Jo. Jak se stal ten zázrak, že se z hloupého novináře stal moudrý zastánce zdravého rozumu? Okay. Wie von einem dummen Journalist ist ein clever Politik. I always was clever. Já jsem vždycky to, že byl chytrý, tu se to vysvětluje. A jak má být mezi novináři? But you are right. I was fooled by the propaganda as everyone. Máte pravdu, když jsem byl prostě zmanipulován propagandou stejně jako kdokoliv jiný. And I didn't know how we manipulate people. A nevěděl jsem, jak se lidmi manipuluje. But I saw one video. Many people here saw it, I guess. It's the fall of World Trade Center 7. Ale viděl jsem video o pádu toho 7. budovy z VTC. This is the third skyscraper who fell on this morning, and it wasn't. And it wasn't hit by a plane. A nespadnul kvůli nárazu letadla, nic do něj nenarazilo. And if you look at it, I mean, we say a blind one with a okay. We say a blind one can see it. It's a saying in German. Říkáme, že to slepec to pochopí, že i slepý to vidí. I slepý to vidí. So, and what struck me about that is not the fall of the building, co mě překvapilo, nebyl sám pád té budovy, ale but the fact that the media didn't show that. Že média to neukazovala, ten záběr. I see, even if they have an explanation, why don't they show it to me? Proto mají vysvětlení normální, oficiální, tak proč mi to neukážou? And this was the point where I turned from clever journalist, which I was, tehdy se z chytrého novináře, který jsem byl, stal novinář, to a journalist who fights for the truth. Který bojuje za pravdu. And I understand my colleagues. I understand them. Já svým kolegům teda rozumím, je chápu. Because the most have families. Většina z nich má rodiny. And they cannot risk to say the truth. Riskovat, říkat pravdu. This is very, very underestimated. They have families and they have to live from this. Tenhle ten faktor se podceňuje. Oni mají rodiny a musí brát na ně ohledy. And that means even if they are skeptic, they even když jsou skeptici a mají podobné názory jako třeba já, they don't suggest the story to the chief editor because they are afraid. They don't know if they are fired or not. They don't dare. Tak, ale jisté příběhy ani nenavrhnou samu šéfredaktorovi, nechtějí riskovat, že by třeba mohli být vyhození. I talked to my chief editor for 5 years. 5 years. And já jsem se svým redaktorem takhle bojoval 5 let. And at one time I sat side beside him with him in a plane. Jednou jsme spolu seděli v letadle. And he had no parachute to jump out of the plane. A on neměl žádný padák, aby mohl vyskočit. So I had 2 hours. Takže jsem měl 2 hodiny. So this is how I convinced him. Abych ho přesvědčil. But usually you sit in a conference and you suggest a story. You can say, I suggest the story that 9/11 is an inside job. You don't do it. Většinou, když jste na schůzi, tam je spousta lidí, tak se těžko přihlásíte a řeknete, já bych chtěl napsat příběh o tom, že 11. září byl podvod. Tak to vám neprojde, protože... And the chief editors don't have the time. They don't have the time to check the facts. A navíc šéfredaktor nemá čas si ověřovat fakta k nějakým kontroverzním věcem.
So even if they hear there's something wrong, they say, okay, let another magazine do this, or another journalist. Takže i když mají pochybnosti, že byste třeba mohli mít pravdu, tak řeknou, no, to je nějaký divný, necháme to, ať si to napíše někdo jiný. Next question. Další otázka. Chtěl zeptat, jak nám říkal, že tady všechno špatný, tak jestli má nějaký návrh, jako jak to zlepšit, protože... So you criticize some things here. What is your recipe how to make things better? Protože, jak říkal, i ty volby, že jsou manipulovaný na toho prezidenta. Even concerning the elections, which are just cheating. Tak jestli navrhuje něco jiného, než volby nějakou revoluci, What nebo do ulice, do you suggest to do it without elections, revolution or something? The elections in Germany are not fake. Ne, jako v Německu volby nejsou zmanipulovány. On myslel Spojených států. Yeah, the elections in the USA. Yeah, they use. That's not our problem. No, to není náš problém, se nic neudělá. So they have. Naše strana je v Německu, jo, strana je v Německu, ta s tím nic nedělá. They have election machines, and unfortunately, tam mají nějaké hlasovací stroje. And this is the only good decision the Constitutional Court in Germany did. They forbid it. A to je jediný jedno z mála dobrých rozhodnutí, které udělal německý ústavní soud, že zakázal používat hlasovací stroje při volbách. So, but as I said, I think in the US you cannot cheat everything. It's 5% or something. But you can see the Al Gore case, because that was a good stuff when these machines, when they recalculated those votes, there were differences of 100,000 votes, for instance. Tady klidně můžete mluvit česky. Sorry, no. Nechal jsem se unést. Já si myslím, že já bych řekl k tomu, že to byl tehdy, jestli si vzpomínáte, před pár lety ten problém s Al Gorem, že? Protože tehdy rekalkulovali právě na těchto strojích ty hlasy a tam byly rozdíly 100 000 hlasů třeba. So, of course, the only possibility is to found a party and in a democracy to found a party and try to be elected. Jako v demokracii nemáte jinou možnost. Založíte si stranu a snažíte se být zvolení. You only can try. Co chcete dělat jiného? Já bych se chtěl jenom zeptat, jaký jsou vaše zkušenosti jako strany. What is your experience as a party? V Německu nově založený. Jak snadno se dostanete, ať už svýma vyjádřeníma, různýma nebo článkama, jak se dostáváte do novin, do televize, do rádia a podobně. We don't get it into the media. My se nedostáváme do médií. I'm fired from my job. Mě z práce vyhodili. So I don't